po dvou kolech už je jenom jeden tým, který má plný počet 6 bodů, a je to liberecký Slovan. Ten vypráskal výsledkem 5-1 Teplice a o ten výsledek se zasadil hlavně Mick van Buren, protože dal hat-trick během 24 minut. A Mick van Buren je ve stáji agenta Jirky Millera. Tak co říkal? A co ty si říkal na tenhle ten výkon? Protože my u van Burena jsme si zvykli na jeho fotbalové kvality a taky na to, že spoustu šancí on nepromění. Hraje 7. sezónu na české ligové scéně a dal v úzovkách jenom 18 gólů. Takže je to v něm, to střílení branek? Tak my jsme spolu začali spolupracovat, když hrál za Spartu Rotterdam druhou holandskou ligu, kde tenkrát v poslední sezóně nastřílel asi 25 gólů. A tím si vystřelil angažmá v první dánské lize v Esbergu, který zároveň v tom roce hráli kvalifikaci Evropské ligy a dostali se i do skupiny, vyřadili jako spoustu dobrých týmů, Sanetie například a tak dále. A on za ten půl rok střelil 15 gólů. Bylo mu 20 let. A potom nevím, co se stalo, tak se ten nějak stroj jakoby zasek, takže potom třeba už na jarní části už dal ty góly 2 a tak dále a tak dále a končala mu smlouva. Tak potom po něm šáhla Slávie, protože nebyla žádná transfer a nějaký ty čísla měl. A samozřejmě umyká, já si pořád myslím, že on je spíš útočník než záložník. A když se jako všimnete nebo uděláte se i do statistik, tak většinou, když hrál útočníka i ve Slávii, tak ty góly dával. A pro všechny hráče je obrovský prostě rozdíl, to může říct i Péťa, že jakmile na sebe dáte ten dres Slávie nebo Sparty a přestoupíte, tak najednou máte o 5 kilo navíc. A prostě ne každý hráč to zvládne, ne každý hráč zvládne tu konkurenci, protože v těch menších klubech prostě není takový tlak a prostě Mikovi evidentně se daří, jak v Budějovicích, tak teďko v Liberci po druhém kole dal 3 góly, takže prostě pro každého útočníka je to radost. No. Tak možná prostě nemá ty kvality nebo nemá na ten tlak v tom větším klubu, ale v tom menším se to vyplácí. A k tomu je vtipná historka, když dal 2. góla, tak mi pan Karl poslal poprvé v životě SMS-ku a napsal mi, kdo tohle sakra má všechno platit. Takový zajímavý je. Mimochodem to, že vlastně najednou máš 5 kilo navíc, tak to se Petrovi stávalo i bez toho navlečení dresu. Já jsem to na začátku vůbec nechápal, jak to myslí, ale jako souhlasil jsem, no a pak jsem to pochopil, že to je samozřejmě tlak, ale člověče, mě by zajímalo, On si tak Česko zamiloval, že je tady tak dlouho, jako, že třeba právě protože je cestovat, tak jako, že to on je Holanďan, jestli se nepletu, a Dánsko a Česko, tak jsem si říkal, dobrý, jestli třeba nějaká jiná zahraniční. Za mě je to teda jeden z nejlepších cizinců, co tady kdy byl. Já ho mám hrozně rád. Mně přijde i, že hraje slušně. Nevím teda, jaký to je borec, jestli to je slušný kluk, ale přijde mně, že jo, neboplácí, nemá žádný excesy, nikdo ho nikdy, až kromě krčmáře, neviděl pít pivo. A vlastně mně prostě přijde jako fajn jakoby cizinec. Takže jenom se ptám, proč není venku ještě někde jinde. Tak samozřejmě Mick patří do té skupiny hráčů, který nejsou ty top, který by ten přestup do zahraničí jako byl pro něj ta výhra, protože Česká liga za ty léta, který my tady pozorujeme, tak se v těch výplatách posunula, že prostě už nepatříme mezi ty outsidery a tady, jakmile hráči jsou ve Spartě a ve Slávii, tak jsou jako velmi, velmi dobře placený a neznamená to, že každý přestup do zahraničí je pro ně výhra tak, jak bylo dřív. No. Takže Mick samozřejmě neměl na začátku takovou smlouvu, jakou má dneska, ale tu smlouvu si jako vykopal, jak my říkáme ve fotbale, a není tak jednoduchý mu najít to angažmá pro to, aby se posunul dál i třeba do věhlasnějšího klubu, protože ty podmínky, jak Slávie, tak Sparta, mají dneska na velmi dobrý úrovni. Mick po zápase řekl, že to oslaví po Česku, že si dají večeři s týmem a dá si pár piv. Na to reagoval na Twitteru Michal Krčmář, český biatlonista, olympijský medailista, a reagoval na to tak, že tohle je úroveň profi sportu u nás, že to nezvedneme tím, je mi jedno, jaké jsou zvyky, prostě tohle je špatně. Jo? A ještě k tomu Michal dodával, zajít na večeři, ano, ale nevidím důvod, proč by si k tomu měl dávat alkohol. K čemu je ve sportu alkohol prospěšný? Absolutně k ničemu, má jenom negativa. A já mám pocit, že tohle Michal Krčmář na tom Twitteru nikdy nemohl vyhrát s tímhle názorem, že si naběhl. On si taky naběhl, byl to vidět podle těch reakcí. Může mít i kus pravdy? To může, samozřejmě, ale nemá. mohl by. Čili pár piv
No tak dát si 3 piva po zápase je něco jiného, než si je dát před zápasem. Ano. Samozřejmě. My to máme stejný v divadle před představením. Já bych se toho nedotknul, protože pak má člověk pocit, že jako ajajaj, tady si zapomněl něco a už jako ty to tam sedí, že to byl ten důvod. Nevím, po sportu si dát ten proteinový nápoj určitě dobrý. No tak netam zůstat do rána, že jo. Mm-hmm. A pak ještě laborovat s tím, jestli ty částky souhlasejí nebo nesouhlasejí. Ale určitě bych nesouhlasil s tím, že 3 piva ublížejí sportu nebo že špatně motivujou ty hráče a tak dále. Jak to máte vy u vody během sezóny? Michal Krčmář tvrdí, že během sezóny se nenapije prostě piva a pak třeba, když má tu pauzu 2-3 měsíce, tak si dá občas pivo, ale má to tak prý 3 až 4 piva za měsíc. Dobrý, tak si pojďme konkrétně, vyhrál mistra světa. No, dal jsi pivo. Já jsem chtěl říct, že jsi zdal jako vodu, jo? No, já nevím vůbec, jestli má smysl říkat, jako, že u vody se nepije, nebo že... Nemá to smysl. V Česku ne. Na vodě by se nemělo pít, jo, jenom... ale po vodě, když dojedete někam, nebo když já dojedu závod, tak nevidím důvod, proč bych si jako pivo nedal. Věřím, Michal nebo kdokoliv to má prostě jinak nastavený, nepije, nebo si nedá na oslavu pivo. Mně to přijde, že to je prostě hezká věc, si dát jako to jedno pivo, dvě piva prostě s přátelema, s kamarádama. Já jsem samozřejmě pomyslel si, že tam nějaký oslavy měl jsem jich vlastně několik, protože jsem nemohl nikdy být se všema, takže jedna proběhla v Německu, jedna proběhla tady v Čechách. Většinou byly decentní, nebyly ani moc dlouho. Většinou se i věděl, kdo platil, jakože částka souhlasila. Bylo to v pohodě. Já to typuju teda při těch oslavách, že máš za sebou takových 6 piv. No, potom za celý týden, no, možná. No. To už je na pováži, no, to je hranice, bych řekl. Taky už do konce roku strop nebude. No, tak to hlídej, jo. Jirko, tvůj trenérský pohled, já asi cítím, jak to Michal myslel, když tam mluvil o profisportu, pak ještě se tam dotkl i vzorů pro mládež, jo, že třeba děti tohle si přečtou a řeknou si, tak jako do fotbalu patří i alkohol. Ale možná je to až příliš upjatý názor, zbytečně, nebo ne? Nebo jak to ty vnímáš? Asi je to spíš tak jako všeobecně řečený, že si člověk pod tím představí pár piv, jsou pro mě 2 piva. Ono záleží ještě, jaký pivo, že jo? Pak je otázka, jestli do McDonaldu přežrat se tam jako hovado, dát si vodu k tomu, jestli to je lepší, než si dát večeři a 2 piva, jo? Co je pak lepší, jako jestli... No, jako myslím si, že jo? Jako podobně. Ono spíš, spíš si myslím, že je... Spíš to myslel tak, aby asi tam nebyla bujará oslava, že se ty hráči zdemolujou a asi to ani trenéři by nechtěli, když je normální ten hlavní část a jsou zápasy týden co týden, takže asi spíš by to chtělo upřesnit, co tím si myslí. Jo, ale... Možná Jirka to ví, kolik si těch piv dal, Mick van Buren. Je, tak jako upřímně nevím, protože cizinci jsou jako všeobecně akor z té západní Evropy, já to pozoruju podle skautů, který přijedou ze zahraničí, takže samozřejmě chtějí na večeři, ale dají si 2 skleničky vína a jsou skoro jako na mol, že oni jako panáky moc nejedou. To pití v tom fotbale nebo v té západní Evropě tolik nejede jako v té východní části. Ale třeba příklad, když byl Tomáš Necip v CSKA Moskva, tak mi dokonce volal generální ředitel a říká, hele, už by taky bylo normální po půl roce, aby někdy šel s těma klukama, jo. Jo, on jde po zápase domů a jako je taky dobrý, aby si vytvořili partu a vlastně mi nenápadně řekl, že by bylo dobrý, aby šel s nima na to pivo nebo asi v Rusku na vodku. Vodku, no. Což já neříkám, že je správně, že to tak má být, ale samozřejmě, jestli on to ještě trošičku řekl ten Mick jinak, on řekl, že otázka byla ještě o toho novináře, jak budete slavit dnešní jako 3 góly a on řekl, budeme asi s týmem na večeři a asi to budeme slavit po Česku, takže si možná dáme pár piv, ale jestli si dají 2 nebo 3 piva, tak mi to jako přijde, je to každýho věc a oni dokonce měli 2 dny volno, tak si prostě dají pivo. Někdo, když jde na doping a nemůže se vyčurat, tak si tam taky ve finále dají pivo pro to, aby to bylo jako rychlejší. Takže samozřejmě, kdyby řekl, jdeme se opít, a tak je to špatně, ale jestli se dají 2 piva a ten Twitter budeme používat pro to, aby jsme byli zajímaví, já to... Tomu nerozumím. Jirko, ty jsi byl v Iránu s vinným šefrem. Jak to tam je s oslavami a s alkoholem ve fotbale? Tak tam alkohol je zakázaný, i když nedávno otevřeli protialkoholní léčebnu, takže... Cože? Jo. Ale je prázdná, že jo? Ano, je jakoby prázdná. Jakoby prázdná. Já jsem jako... Takže... Takže oficiálně tam byli, jako chodili jsme na večeři, ale jako oficiálně se tam jakoby pít nemůže, i když nás pozval jednou asistent k
k němu domů a nestačil jsem se divit, co tam na Arsenal jako všeho, takže... ale s týmem ne, tam prostě je zakázaný alkohol. Aha. Možná to Michala Krčmáře taky chápu v tom, že on střílí při tom sportu ze zbraně, takže on nemůže asi pít alkohol i kvůli tomu, ne? No samozřejmě, tak já střílím taky. Mám zbrojní průkaz a vím, co to je. Vím, jaký respekt by člověk měl mít. No a tak jako, jestli si po závodě někdo dá jedno, dvě piva, a už bych tohleto opustil, protože jo, souhlas. Si dá jedno, dvě, tři piva po závodě, tak mu to rozhodně neublíží.